Muzeum Kampa zakládala paní Meda Mládková, která předtím ovšem dlouhá léta sbírala české a středoevropské umění, a když měla ty sbírky prakticky hotové, je to vlastně několik tisíc exponátů, tak začala hledat možnost, jak by z Ameriky vrátila toto české a středoevropské umění do Prahy a začala hledat možnost, jak ho vystavit. Nakonec se jí to podařilo v Sovových Mlýnech, které vlastně byly v dezolátním stavu a které se musely za tím účelem zrekonstruovat. Otevření muzea došlo v roce 2003 a od té doby tedy probíhají nejrůznější výstavy, ta stálá expozice se z části mění a až do dneška tady těch výstav proběhla celá řada jednak českých i zahraničních umělců. Teď stojíme před jedním z nejvýznamnějších Kupkových obrazů, a to nejen v této sbírce, ale vůbec v rámci celého jeho díla. Jmenuje se Katedrála a pochází z let 1912 až 13. Z jednoho z nejdůležitějších období, protože tehdy se vlastně tvořila abstraktní malba a Kupka byl jeden z nejvýznamnějších průkopníků abstrakce. Stálé expozice Muzea Kampa vycházejí samozřejmě ze sbírek Jana a Medy Mládkových a rozdělují se na několik částí. A sice je tady v prvním patře takové spíš geometrické, minimalistické umění 60. až 80. let. A ve druhém patře je zase expozice spíš expresivní, kde jsou nejenom čeští, ale třeba polští, jugoslávští a maďarští umělci. A běžně v přízemí bývá taky další část stálé expozice, která se ovšem čas od času svěšuje kvůli výstavám, které tady probíhají krátkodobě. Paní Mládková před časem iniciovala vznik sochařského parku na Kampě, takže v současnosti máme řadu soch současných českých umělců v nádvoří Sovových Mlýnů, ale v budoucnosti by se snad mělo podařit rozšířit tuto instalaci do celého parku, takže by tu byli zastoupeni nejdůležitější čeští sochaři současnosti s ohledem ovšem na charakter sbírek Muzea Kampa. Ještě bych rád dodal takovou zajímavost, že poblíž muzea vlastně prostřed řeky na jakémsi molu je umístěna socha židle od slavné české sochařky Magdalény Jetelové. A ta židle v průběhu pražské povodně v roce 2002 uplavala a dvě studentky pak našly asi 40 kilometrů od Prahy nedaleko jednoho městečka a oznámili nám to, takže se ta židle vrátila zase zpátky a je tady znovu umístěna a Magdaléna Jetelová ovšem potom vytvořila repliku ještě dvakrát tak velkou, takže tato židle je takovou vlastně zvláštností Muzea Kampa a do jisté míry i jejím symbolem. Muzeum Kampa každý měsíc pořádá besedy, na kterých se můžete setkat se zajímavými hosty z řad umělců a také teoretiků umění. Rádi bychom vás také pozvali na účast na našich workshopech, které pro vás pořádá lektorské oddělení. Více informací o Muzeu Kampa, o besedách a o lektorském oddělení najdete na našem Facebooku a nebo Twitteru.